Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Já se tady budu chvilinku míchat karty a mrkneme na to, co vám vlastně vinšují. Hvězdného
artopádu. Tak. Vy sami o sobě. No. Vy sami o sobě. A vlastně tikáte mezi rozmrzelostí a radostí. Takže jsou dny, kdy jste spokojení, i když jste sami. Ale jsou dny, kdy jste nespokojení a pořád byste něco někoho chtěli. A i kdybyste vedle sebe partnera měli, tak to bude tíkat stejně. Jo, že vlastně máte co dělat, jakoby ukočírovat tu svoji psychiku. Jo. Ale nezáleží to vlastně na vaší vůli, spíš to záleží na vaší jako energii obecně. Toho druhého voláte hodně svojí sexualitou, nespoutaností. Hodně druhého voláte jako silnými touhami sexuálními. Úplně pod tím vidím výměnu erotických obrázků a lascivní zprávy a všechno jakoby v tomhle tom duchu. Že vlastně jako kdybyste útočili na pudovou sexualitu. Jo. To, co přinášíte, je ale určitá jakoby vaše spokojenost, citlivost, vnímavost, že vlastně dohromady to není zase tak úplně špatný. Jo? Že vy jste jako romanticky založený, ale vlastně nevyčlenujete z toho tu sexualitu. Přinášíte srdce do toho vztahu, to v každém případě. Čím odháníte toho druhého, jsou nějaké kratší cesty, které jsou spojené s určitou nervozitou. Vy jako se neumíte uvolnit na těch cestách, jo? Že tam pořád máte nějaké obavičky, ale nejsou to nějaké velké zásadní obavy, spíš jsou takové nervíky. Jo? Ještě mi chodí, že toho druhého odháníte tím, že za ním chcete ku příkladu jako někam vyrazit. Že to je jako z vaší strany moc snahy. Že byste se tolik jako snažit neměli. Na čem nesejde, je to, jestli jste už jako hotový, anebo jestli teprve zaděláváte na nějaký těsto. Ve smyslu, jestli jste už transformovaný, nebo nejste transformovaný, jestli jste už zabezpečený, nebo nejste zabezpečený, na tom nesejde. Jo? Nesejde na tom, v jaký fázi se nacházíte. Nesejde na tom. Není to vůbec podstatné. Ten druhý je docela dost přemýšlivý. Ona mu to jako chodí a pálí docela rychle, intuici má silnou, jenže on to zamlží prostě těma myšlenkama a rozmělňováním. Takže je to takový planý filozofování. Volá vás určitou neomaleností. To už se tady taky v kartách jednou objevilo. Vlastně stejně jako jiná znamení, prostě máte rádi takový floutky, jako že když je moc milej, tak to není dobrý. Jo. To, co přináší, jsou nějaké obavy a strachy. A zveličuje něco. Jako něco zveličuje. Ale to zveličování vám asi dělá dobře, že máte pocit, že není tak úplně jako nudný. A přináší i temnou noc, mi chodí říct, temnou noc svý duše, jo? Že není úplně vnitřně vyrovnaný. A to vám taky dělá dobře, jo? Že vy jste vyrovnaný dost, na co mít vedle sebe stejně vyrovnanýho, když vás může pobavit svými démony. A tím, čím vás odhání, je ale jiná věc. Nebo jiná věc. Ono to vychází trošičku z té neomalenosti. On říká, co si myslí. Jo. A tím, co si myslí, vás zraňuje. A to se vám jako nelíbí. Na čem nesejde v jeho případě, je to, jestli, jak moc je studený čumák nebo není. On si myslí, že když bude studenější a chladnější a nepřístupnější, že vás to jako nějak ovlivní, ale vlastně vůbec.
A vaše společné jako energie nejsou moc příznivé na vytvoření nějakého dlouhodobého vztahu. A pokud jste v dlouhodobém vztahu, tak to je prostě nepříznivý jako pro nějakou hlubokou lásku, že tady brousíte vyloženě citový dno. Jako. Tady není co sdílet, tady není jako možnost ani sdílet něco finančně, protože to je nedostatek vlastně. Takže to společný je nedostatečný. Vy se jako dočasně můžete jeden od druhého opřít. Jo? Ale co to je za opírání, když paní Rohlíčková se opírá o pana Rohlíčka, který má hůlku, protože nemůže rovně stát. A jdou k hrobu jako předku, jo? Že vlastně ještě si potřebují zodpovědět nějaké otázky ohledně své vlastní existence. Z andělu hvězdného avalnu tady máme Xayayla. A tam mi chodí hodně tam, kde nejsi. Tam, kde nejsi, vyjeví se poznání. Zdá se, že býci jako kdyby chtěli něco ukout do vztahu, ale vlastně to nejde. Je potřeba si najít víc prostoru pro nějakou meditaci. Něco uvnitř vás umřelo, něčím novým to je třeba nahradit. Ale odpovědi na otázky ohledně lásky tu prostě pro vás nejsou. To je prostě za hranicí vašeho chápání tuhle tu chvíli. Z karet jak nahoře, tak dole je tu karta soucitu, což je vlastně příjemná karta, protože vy máte soucit sami se sebou i s druhými. I nehledě na to, že tady prožíváte hodně silně tu sexualitu, jo? To je úplná nadrženost, řekněme. To nevylučuje ten soucit. Máte soucit se svými sexuálními potřebami, máte soucit se svým srdcem, který není naplněný, máte soucit s druhým, s jeho temnou stránkou duše, s jeho neomaleností. Ten soucit tady je hodně jako silný. Přesto vám to nepřináší teď nic konkrétního. Z hvězdného poselství, z čeho máš těžkou hlavu, proč? No možná, proč mám neuspokojivý vztah, proč nemám žádný vztah, proč z toho nemůžu nic ukout? Z toho máte těžkou hlavu, z takovýchhle otázek, ale je to zbytečný, za hranicí vašeho poznání. Nemůžete to pochopit. Nemůžete pochopit příčinu toho, jako proč tady prožíváte tohle. No a jako poslední kartičku tu máte pýcha, pád, předsudky, neviditelnost, manželský trojuhelník a láska na první pohled. Tahle část toho poselství vlastně říká, že můžete často vstupovat do trojuhelníkových vztahů. Co čím druhého voláte, pudová sexualita, neomalenost někoho ke své partnerce, může s vámi uskutečnit třeba nějaký náhodný sex. Je to takové trojúhelníkovité, přesto tu může být láska na první pohled, protože máte otevřený srdce, ale nebudete to realizovat. Není všechno zlato, co se třpití. Žena najde to, co zasela. Muž by měl chránit svá tajemství a přemýšlet strategicky. Přišel si o své kopí, zbraň, štít i čest. Ta karta trošičku moralizuje. Jednak říká, tyhle ty věci si nechávej pro sebe, s nikým to nezdílej, jo, jak to máš. Přemýšlej trošičku strategicky ve smyslu, co můžeš vlastně získat a připust to, že nejsi teď tou ctností, že nejsi teď tím, co že bys měl možnost se nějak jako chránit, bránit konec konců v téhle té kartě, o co nejde. Vidíme, že pan Rohlíček nemá k dispozici vůbec nic, ani sedlo, natož nějaký kopí. Takže vy časem získáte zpátky tyhle ty atributy, ale není to vlastně ve vašem rozhodování, ani to ve vaší vůli. Jo, to se vám jako přirozeně navrátí, ale až ve správnou dobu, ve správný čas, na správném místě. Samo o sobě se to bude dít. A bude v tom jako spíš ta akceptace, v tom bude ta síla. Jo? Protože tady máme jako tu nejdůležitější kartu, podle mě tu kartu soucitu. Takže užívejte si všech věmů a podnětů, které k vám přichází. No a snad si aspoň trochu užijete. Mějte se krásně. Pa, pa.